Dámy a pánové, první ryba ze svazové vody. Tak jdem pustit. Moc se mu to nelíbí, no. Tak pojď. Už je venku. Takhle já vám ukážu vítěznou sestavu. Takhle maskovací řasa. A krmítko. Krátký návazec. Žížalka. A foukaná kukuřice. To tam jdem nahodit. A uvidíme se něco ještě. Takhle vypadá druhá montáž. Akorát, že nechytám na žížalku, ale zkouším to dávat do sloupce na kukuřici. Takhle mám dvě umělé kukuřičky, mezi tím nový flow popky od Miverdy 10 mm. A takhle jsem si připravil vlastně bunduelku, kterém nahodit a něco vám o tom řeknu. Takže ještě jednou zdravím všichni rybáři. Vítám vás na svazové vodě jménem Bystřice. Už tu mám pár videí z toho a dneska se mi konečně povedla ryba. Přeonížil jsem všechny montáže. Tak to. Tak to máme v přímým přenosu konečně rybu. Opět žížalka. A domácí krmení co? Dal jsem do toho turbopelety. V1 a D1. Ale opět to bude jeden z těch malých farty. Krásný cínek. Já si ho musím jít takhle do vody, nikam zalézt. Ha? Já si k němu takhle slezu, opatrně. Namokřím si ruku. Pojď, pešáku. Tady ho vidíte, krasavce. No. Malý háček. Jsou docela nervózní. Takovýhle krásný sejn. Má trošku střecí vrážku, tak ho rychle pustíme, aby jsme ho netrápili. Ryby nějak nebrali, tak jsem zkusil novou montáž, takovou feedrovou. A hned na to byla ryba, bohužel spadla. Tak to tam jdem nahodit. To ještě pořádně tady mám každý našeho seklýho psa. Těpinko, řekni nám něco. Řekni nám něco. No tady máme bobinu. Tak se nám podařila další krásná ryba. 3 kukuřičky pod sebou si vzal. To jdem pustit. Tak si pustil sám. Takže tato výprava je u konce. Já doufám, že se vám to líbilo, že jsme konečně nachytali na svazovce jaký mají ryby. Co jsem dostal informace, tak se tady ty kapři teďko třou, proto neberou. Takže tak, teďko bych vám rád na závěr ukázal vlastně celý ten rybník, jak vypadá.
Takže rybářům Petru zdar a nerybářům čus.